dobrý den, dneska jsme se tady sešli, pustili jsme si kliku a tancujeme tady všichni, tancujeme a užíváme si, potřebujeme ze sebe dostat všechny ty naše zimní neduhy, tamhle ty slzičky jako ten kašpárek smutný vlevo a jako ta čarodějnice vpravo, ať jsme králem svýho života, ať jsme krásný jako princezny. Tak tady máme party, tančíme a vejskáme a hýkáme a houkáme a užíváme si a zpíváme. A to vám taky radíme. Koukej se na to.